Dnes můžeme očekávat teploty maximálně do 16 stupňů s mírným jihovýchodním vánkem o rychlosti 4 metry za sekundu. Ale z jihovýchodu se na nás také valí mrak jako brno, takže jestli půjdete ven, nezapomeňte si deštníky. I když třeba nám bude pršet štěstí. No lidičky, mějte se fajn, život je sen za...